dneska? Jak vám to duje? Jsem na 2.40, nebudete mi rozumět ani slovo, ale to nevadí. A mělo pršet, ale nějak se to vybralo. Takže jako pálka zprchlo, ale jenom jako drobný dánky. No a tak přišlo po včasně. Jsem na 15. kilometru, takže zhruba třetina. Dokonce vylezl vincek na chvíli. Ale teda duje to. Chvílema takový brutální náklon. Tlačil jsem to proti větru. A pak jsem to po takový cestě kousek. Jako po větru. A to bylo hrozně dlouhé. To se zase nemohl ubrzdit. To skoro za světla doma. Paráda. Čína být jaro. Už to cítím v kostech.